dneska území. Co by se podíval? Ano, pane Sas. Zde v Dětenicích to byly vždycky Čechy. Cože? Vydali Francii? To tedy nejsme, pane François. Merda, já ti to říkal, u Prahy doprava. A protože jsme u nás, tak tento turnaj zahájíme, jak se u nás doma sluší a patří. On das ist? Napichování věnců, urozený pane. Cože napichování Němců? Co? Napichování Němců? Co si to o nás Češích myslíte? Napichování Němců? Už jsme dávno zanechali. Nyní napichám věnce. Urozený pane, nebojte, vám se nic nestane. Ich nevěděl, co je strach, pane Košufe. Věnce se budou napichovat jezdeckým kopím. Řekněme, tři věnce, pánové, co vy na to? Jeden věnec bude přes hlavu koně. Ať to máme srdce.